Chico, chiquillo. Entramos, Eusko! Hoi, kijk! Kijk, zo gaan we. Dat is een beetje druk. Oké. Oké, zo lang. Domingo. Pálí, au! Já, au. Tam mě a tak to svítí, víš. Ty se to tam mluví. Je, to je krásný, jakož takový dobrotně. A svoukneš to s maminkou? A je, uf. Nemě, to pálí. Je. Jo, uf. Je, kde? Já si to musím vyfotit, ale nebo máte to vyfotit? No, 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 když si to vyfotit. Jako to svítíte. Ačkej, musíš jít na stranu, no ale... Pojď sem, pojď, mám prostě vyfutí a pak si to vyfutí i s náma, jo? Jo? Ty se dostala od nás, jo? Kiki! Kiki? No? No, můžete. My to máme takhle sem. A děláš mi sír? Kde je sír? Je sír na maminku. Kukuť. Co tady mám, koukej. Koukej. Miri! Ale jo, to kouká jedno. A svoukneme to všichni tři? Mám mince pro štěstí?
Máme foukat, jo? Tak pojď foukat. Tři, dva, jedna. Jak on jde? Už nesvítí. Už nesvítí, už je hotovo. Už nesvítí. Teď už to můžu spavat. No. To bolí. Taková svíčka. Dobrá, ne? To je bolí pětka. Že bych dal pětku? Ne, to trojka. Titi, ne titi. Titi, ne titi. Ještě si svítí? Ještě by mě musíte nechat s tím, že jo? Mám druhý den. Spáli jsme. Dobrý. Titi. Jdeme na vyfotit maminku. Vypínám ty kotku. Dvojíte? A jíst čokoládu. Ty má to bylo tlustá jak prasta. Včera jsme se o tom mluvili, ne? Znám vlasy. Takže? Jo. Počkej, počkej, počkej. Tam běž za maminkou. Svítí. Není svíčka, maminka sfoukla.